Boj o hlasy pro vyslovení nedůvěry vládě, ale i pro udržení vlády u moci, dostává konkrétní podobu. Pražská ČSSD vyzvala vedení, aby z vlády odešel premiér a chce také post ministerstva spravedlnosti. Pokud to hnutí ANO odmítne, vyzývá ministry k demisi. Komunisté vládu podpoří a požadují i miliardové přesuny v návrhu státního rozpočtu na příští rok. Kam až zajde zachraňování a udržování vlády Andreje Babiše. I o tom bude dnešní interview s předsedou Pirátské strany Ivanem Bartošem. Děkuji za to, že jste přišel. Hezký podvečer. Dobrý večer. Tak jak se vám to rýsuje v poslanecké sněmovně s hlasováním o nedůvěře vládě? Tak ta schůze se blíží mílovými kroky. Já jsem dnes ráno měl setkání s předsedy opozičních stran, které jsem svolal, byla to už druhá schůzka. Oproti tomu původnímu formátu se tam nedostavil Tomio Okamura, který provedl takový veletoč, ačkoliv v první fázi kritizoval pozici premiéra, tak teď tvrdí, že problémem pro něj je ČSSD. My jsme tam... Co to má, promiňte, podle vás znamenat, že se nedostavil na tu schůzku? Tak on napsal, že samozřejmě by jeho poslanecký klub ty hlasy pro vyslovení nedůvěry měl, ale už to staví trochu jinak, než to bylo původně. Najednou tam zaznívá příliš často ta ČSSD a o panu Babišovi vůbec nemluví, což je divné z toho pohledu, protože ta první schůzka je to společné tiskové prohlášení a vystoupení předsedů opozičních stran, tak bylo s Tomem Okamurou a adresovalo problémy zejména premiéra Babiše. To znamená, můžete se spolehnout v tuhle chvíli na všechny opoziční poslance, protože z toho, co říkáte, to vypadá, že úplně nemůžete se spolehnout na hnutí SPD a Tomia Okamuru, že bude hlasovat pro vyslovení nedůvěry? No, pokud ta schůze proběhne, jak se předpokládá, tak Tomio Okamura se zavázal, že za ten klub bude hlasovat. Nicméně my jsme apelovali i na předsedu ČSSD pana Hamáčka. Já jsem odpoledne s ním měl ještě schůzku na ministerstvu, kde jsem nejenom hovořil o tom, o čem jsme se bavili ráno na té opoziční schůzce předsedů, a vlastně jsem mi zjišťoval, jaká je ta jeho pozice, protože špičky sociální demokracie, a není to jenom pražská organizace, ale třeba ministryně Maláčová nebo místopředseda Netolický prostě aktivně hovoří o tom, že by měl premiér odstoupit. A to zaznělo teda i od předsedy Hamáčka, že vlastně on by preferoval ten slovenský model, co znamená, že by premiér měl odstoupit. Oni si lidé trochu představují, že by jakoby ta vláda pokračovala odstoupením premiéra, ta vláda padá a musel by dojít k jakési rekonstrukci té vlády, tudíž sestavení nové vlády. Co po rozhovoru s předsedou sociální demokracie od sociální demokracie čekáte vy? Tak já jsem to psal i na svém Facebooku hned po té schůzce. Zítra mají jednání toho užšího vedení sociální demokracie a podle mě se předseda Hamáček pak zachová a potažmo i poslanecký klub tak, jak se zítra dohodne na tom jejich předsednictvu. Patří on podle vás k těm, kteří by raději zůstali ve vládě? Já si myslím, že má plnou hlavu starostí s tím, v jaké situaci je, ale hlavně ta perspektiva, i když sociální demokracie podrží Andreje Babiše, nehledě na to, co zaznívá v médiích, nehledě na vývoj té kauzy i třeba jeho střet zájmu, který kritizujeme s Piráty v rámci třeba Evropské unie, tak jako on s tím to bude pokračovat dál, protože ta kauza není dořešená a premiér Babiš prostě jede tímhletím svým způsobem PR. Je to nezávidění hodná situace, ale sociální demokracie už když hlasovala v referendu o vstupu vlády, tak samozřejmě tyto věci věděla, kromě těch nových zjištění, které se objevily ohledně té, řekněme, krymské kauzy, prostě to, že premiér má problematickou minulost, tak to sociální demokracie věděla. Váš odhad, čekáte od sociální demokracie nějaké zlomové rozhodnutí zítra? Já bych očekával, že sociální demokracie nepodrží Andreje Babiše v čele této vlády a že skutečně to, co zaznělo od pana Tolického nebo od ministryně Maláčové, se prostě přetaví v to, že by hlasovali pro nedůvěru této vládě. Může to být obtížná situace pro sociální demokracii, ale preference jí klesají. Viděli jsme to ve výsledku ve volbách do komunálu a žít ve stínu Andreje Babiše tak je pro tu stranu podle mě fatální. A já si myslím, jestli ještě mají nějaký vztah k těm svým voličům a já do toho nemůžu sociální demokracii mluvit, tak by měli Andreji Babišovi sebrat ten elektorát, který on jim vlastně přebral svojí kampaní a vlastně programovým prohlášením, které ale příliš neplní. A je důležité skutečně, aby se vyřešila ta pozice Andreje Babiše, protože není pravda, co zaznívá od Andreje Babiše, že to třeba evropským politikům, liberálně demokratickým politikům nevádí. Máme indicie a je to diplomatická ta setkání. Jaké máte indicie?
konkrétní? Tak Andrej Babiš, ten problém se řeší nejen v médiích, ale na poli Evropského parlamentu prostě politici s tím mají problém a ono to kazí velmi, velmi výrazně. A můžete být konkrétnější tedy? Říkáte, že se to jedná nějakých politických tak jednání? Já poslední, tak, ne, tak já poslední informace. Konkrétní rozhovor. Evropští politici, předsedové, vystupují před Evropským parlamentem. Byl tam pan Orbán, byl tam pan Macron. Byla tam paní Merklová. Andrej Babiš odmítl už jednou, to zaznělo, že nevystoupí v lednu před Evropským parlamentem o budoucnosti Evropské unie, o rozpočtu. Pak řekl, že bude teda otvírat nějaké trhy v Africe, následně tedy řekl, že tam pojede, ale já jsem se teď dozvěděl ze Štrasburku opět, že teda premiér nehodlá vystoupit před Evropským parlamentem v lednu a použili slovo lewd, jakože to skutečně není slušné a prostě pokud Andrej Babiš se bojí vystoupit před evropskými politiky, tak to skutečně není jenom otázka České republiky a tato kauza má přesah v důvěryhodnost České republiky v zahraničí. Včera tady také místopředseda ČSSD, pan Netolický, mluvil o tom, jak je to nepříjemné. Celá ta situace i samotným poslancům hnutí. Ano, my si ho teď můžeme poslechnout. Mě překvapuje, že všech 80 poslanců hnutí ANO má tak jednoznačný názor. Já myslím, že nemá, proto taky si všimněte, že komunikuje pouze pan předseda Babiš a pan místopředseda Faltýnek. Moc jiných názorů jsem nezaznamenal, protože ono je nepříjemné odpovídat na tyto otázky a taky jak já znám celou řadu lidí, kteří jsou dneska poslanci hnutí ANO, tak vám garantuju, že jsou určitě v úvozovkách nadšení z celé situace. Je to jednoznačné. Prostě hovořil jste s některými z nich třeba konkrétně? No tak my se velmi dobře známe. Proto já se na to ptám. Po sněmovně docela pohybuji, takže vím, že jim to je, ta současnost je jim nepříjemná. Samozřejmě, že jim je nepříjemná. Nicméně oni jsou si vědomi, že se do sněmovny případně jinam dostali nikoli pro svoje osobní jméno, ale pro jméno Andrej Babiš, takže mlčí to. Pochopitelně snažíme se zvát do tohoto pořadu a nejenom do tohoto pořadu i zástupce hnutí. Ano, ne, vždy se nám to daří s oslovenými poslanci. Můžete něco takového potvrdit z těch kulolárních životů poslanecké sněmovny? Víte, na pracovní úrovni, na jednání na výborech se s poslanci ANO normálně bavíme a pracujeme. Ostatně pod řadou návrhů je podepsaná třeba paní Málková, která je teď tak trochu enfant terrible ANO, protože několikrát podpořila návrhy Pirátů, což se úplně nelíbilo panu Faltýnkovi. Ale já když se vrátím do předchozího hlasování o důvěře vládě, kde Piráti samozřejmě nehlasovali pro důvěru vlády, tak já jsem komentoval i v médiích v podstatě ty výrazy, které byly ve tváři poslanců ČSSD i poslanců ANO, když dávali důvěru vládě opírající se o komunisty. Takže pan Faltýnek to drží velmi zkrátka ten klub a já si myslím, že i v rámci nějaké osobní integrity řadu poslanců z ANO, prostě je to pro ně problém. A není to situace, která se vyřeší ale v pátek hlasováním o důvěře nebo nedůvěře vládě. Prostě tím problémy Andreje Babiše jako nekončí a jeho vlády. Takže já se bojím, že namísto toho, aby jsme skutečně řešili ten legislativní proces, ta sněmovna funguje, schvalují se návrhy zákonů, takže prostě budeme co měsíc, co dva měsíce řešit nějaké další skutečnosti, které prostě budou znedůvěryhodňovat tu vládu a to řešení je na Andreji Babišovi, ale i na jeho hnutí. A když tvrdí pan Babiš, jak je to hnutí demokratické, což teda se v rámci třeba některých jednání koaličních, co jsem třeba v Ústí se zase rozpadla buňka, no, protože se nějak dostali ze zhora befelem, jak mají jednat, tak pokud je to hnutí demokratické, tak skutečně aspoň u Pirátů to tak je. Členská základna i poslanci teda ovlivňují, jakým způsobem jedná předseda, jakým způsobem jednají naši zastupitelé a ti mohou apelovat na Andreje Babiše. Ostatně prezident Zeman. Tak my samozřejmě nemůžeme přijímat ty zkušenosti. Ostatně prezident Zeman a my jsme tohleto komentovali i s Jakubem Michálkem, když jsme byli na posledu prezidenta, už je to dlouhá doba, kdy se sestavovala ta druhá vláda Andreje Babiše, tak prezident Zeman řekl, že kdyby ANO navrhlo někoho jiného na premiéra, takže on ho pověří. Takže mě by spíše zajímalo, nejpotovala. Jestli se třeba osobně máte šanci bavit s poslanci hnutí ANO, jestli má vůbec smysl některé přesvědčovat o vašem postoji. Já rozhodně, tak já jsem jednak předseda, takže já fakt neobíhám nějaké poslance. Já si myslím, že klíčové tak bude skutečně. Takže se normálně právě potkáváte na těch výborech nebo v jiných příležitostech, jestli se bavíte s lidmi, o politickém vývoji. Já si s lidmi z jiných stran jako v rámci poslanecké sněmovny třeba ani netykám, asi s pěti poslancema v celé sněmovně. Je to věc, protože nesouhlasím s jejich politikou, s historií, je to věc pracovní, tak já skutečně řeším věci, pokud jsou to otázky, které rozhoduje předseda s předsedou, proto jsem byl za Hamáčkem. A já si myslím, že strašně důležité i pro veřejnost je ta schůze, protože, která bude v pátek, protože premiér Babiš
On doposud jako nevystoupil v poslanecké sněmovně od té doby. On na interpelace neodpovídá, do Senátu nechce. Prezident republiky Miloš Zeman řekl jasně, že pověří Andreje Babiše, ať to dopadne jakkoliv sestavením případné jiné vlády. Je tady sociální demokracie, která zároveň říká třeba ústy pana Birkeho, pozor na to, co by se mohlo stát následně. Vláda podpořená hnutím SPD a komunisty. Jak silný a vážný je to podle vás argument a jak může obstát? Tak já se vyjádřím té první věci a to už jsem vlastně naznačil, co říkal prezident Zeman. To bylo to, kdyby ANO nabídlo někoho jiného. Skutečně to je problém ANO a sociální demokracie a komunistů primárně, kdyby ANO navrhlo někoho jiného, prezident nám tenkrát řekl u druhé vlády, že ho pověří. K té vaší otázce, ČSSD a ANO má koaliční smlouvu. V koaliční smlouvě je jasně napsáno, a my jsme na to upozorňovali, když se ta koaliční smlouva podepisovala, že ta záruka je taková vlažná. Když rezignují ministři za ČSSD, kterých tam vlastně není ten plný počet, když se zamyslíme, kdo tam jak teď funguje, takže automaticky ta vláda končí, což je pravidlo, které může a nemusí platit. Takže to je jedna z těch odpovědí. Takže sociální demokracie by měla v ruce i tuto páku, třeba na rezignaci premiéra. Ovšem, kde mají oni záruku, že Andrej Babiš by dodržel věci, které vycházejí z koaliční smlouvy, což není právě závazný dokument. Zajímalo mě to i proto, jaký si dovedete představit politický scénář v případě pádu této konkrétní vlády, ať už z jakýchkoliv důvodů. Co by se mohlo dít, jestli z toho máte obavy a jestli byste případně takovýto argument sociální demokracie uznal, když by tvrdila, chceme zabránit vládě podporované SPD. No my jsme tady slyšeli, jak mají v tuto chvíli řada poslanců klubu ANO problém, že ta vláda je podporovaná komunisty a i chováním premiéra. Já si myslím, že tady už by byl překročená ta řeka, protože podpora SPD je nepřípustná i v rámci třeba evropského angažma. A já bych chtěl říct jednu věc, která ještě zazněla. Prezident řekl, pověří. My jsme dneska měli vlastně tu schodu těch předsedů opozičních stran, kde jsme hovořili a apelovali na prezidenta, aby jednal podle ústavy, znamená, aby to udělal neprodleně, protože on i řekl, že by nechal tu vládu klidně nekonečně dlouho nebo určitou dobu bez důvěry. A on je rozdíl mezi pověří a jmenuje. My už jsme adresovali to, aby nemenoval pana Babiše. V historii České republiky bývá zvykem, v jiných zemích tak není, že ten, který se stavuje, pak se stává premiérem. Takže i prezident Zeman si tam nechává manevrovací prostor k tomu, jak se zachová, protože ačkoliv na veřejnosti tvrdí, že stoprocentně ví, že to je planý poplach, tak podle mě ta sociální demokracie skutečně může udělat ten krok. Teď mi řekněte, řekl jste tohoto konkrétně předsedovi? Já jsem se s předsedou o tomto konkrétně bavil. Jak se na to tvářil? Tak on tu situaci, on není žádný politický Benjamínek nebo Nováček, on tuto situaci přesně čte, ale já jsem mu taky řekl, že do této šlamastiky vlastně to sociální demokracie věděla, se dostali oni tím rozhodnutím, že vstoupí do vlády, ať už ty motivace byly finanční, protože sociální demokracie v dluzích, ať skutečně prostě viděli z toho jediné východisko, ale i v komunálních volbách se ukázalo, že to příliš sympatii mezi elektorátem sociální demokracie panu Hamáčkovi nepřineslo. Za další podporu Babišovy vlády komunisté chtějí například další plnění svých programových priorit a tak dále a chtějí také přesuny v miliardách ve státním rozpočtu. Je to důkaz o dalším posilování vlivu a moci komunistů v téhle zemi? No je to smutné, čím horší problémy má pan Babiš jako osoba se svým podnikáním, se svou historií, tak tím více vlastně opírá o hlasy komunistů, kteří samozřejmě prostě na tom těží. To byla podpora této vlády a je to samé s SPD, ale když se podíváte na záznamy ze sněmovny a ty naštěstí oproti třeba záznamům z jednání zastupitelstev jsou dohledatelné roky zpětně a jsou elektronicky vidět, jak kdo hlasoval, tak komunisté podporovali Andreje Babiše a Úsvit tenkrát, ne, první strana Tomia Okamury, tak v podstatě, když neměl Andrej Babiš podporu v koalici, tak komunisté přispěchali a pan Vojtěch Filip prostě tu podporu obchoduje. Vidíme, co na to říkají ty voliči, protože já jsem myslel, že Andrej Babiš je přesný opak toho, co komunistická strana chce. Je tady hlasité volání opozice po odchodu Andreje Babiše a nejenom opozice. Je tady Andrej Babiš, který říká, neodejdu nikdy sám. Hlasů na nedůvěru je zatím stále málo a prezident Andreje Babiše neustále podporuje. Kdy to podle vás začne být plané volání po odchodu Andreje Babiše?
Jo, tak boj za liberální demokracii nikdy nekončí. A Andrej Babiš má prostě obrovský PR tým, má velký vliv na média, která teda on tvrdí, že nevlastní, my tvrdíme, že to tak úplně není. A ta cesta prostě opoziční je taková, že musíte na ty věci upozorňovat v rámci legislativního procesu, podporovat dobré věci, protože i dobré věci přistanou od vlády někdy do sněmovny a dají se opravit. A to je skutečně, ta otázka není na mě. My disponujeme 22 hlasy a dokážeme podle mě velmi dobře vysvětlovat situaci, která je ve vládě, která je ve sněmovně, v médiích, ale ta hlasovací, ty dvě kombinace, kdy to je ta přiznaná vláda a komunisté, nebo kde zaskakuje Tomio Okamura se svými 22 hlasy, v té sněmovně nekompromisní. Tak já doufám, že ta sněmovna má sebe reflexy a v případě, že by ta situace byla skutečně kritická a neudržitelná, že stále je ve hře i to rozpuštění sněmovny, na které je potřeba víc než 101. Je jasné, že vy máte jenom svoji politickou hlasovací sílu, co se týče počtu, tam je to jasné. Na druhou stranu, přemýšlel jste někdy o nějakém výraznějším protestu, pokud by se skutečně vůbec nic nezměnilo? Mělo by to smysl? Já nevím, na jaké úrovni se to teďkon představujete. Promiňte, že to říkám. Ptám se, jestli jste si promiňte, to někdy představoval vy sám. Co pak já? Tak my jsme si, já třeba podporuju různé demonstrace, na těch posledních jsem nebyl, protože my jsme prostě vyšli tou politickou cestou a snažíme se prostě ty věci řešit tam, kde náleží. Proto možná i pan Babiš jako tak se pohodlivě vyjádřil o Senátu, kteří chtěli si popovídat s panem Babišem, pozvali ho tam, ale prostě pan Babiš se opírá v tuto chvíli o důvěru sněmovny, hlasy komunistů, sociální demokracie a ANO. A prostě ten boj probíhá v té sněmovně, tam probíhá ta diskuze a politici musí vystupovat do veřejného prostoru a obhajovat svoje rozhodnutí. A je to skutečně na panu Babišovi a na jeho klubu a na jeho poslancích a na panu Hamáčkovi, aby prostě to, že se trváváme tady v té situaci, jako oni obhájí. Já si myslím, že to není obhajitelné. Nechci se příliš věnovat detailům té nejnovější kauzy. Na druhou stranu, policie i státní zastupitelství vyšetřují i tu nejnovější linii z podezření ze zavlečení Andreje Babiše mladšího do zahraničí. Co vám je na tom případu stále, dejme tomu, nejasné? Co ve vás vzbuzuje nedůvěru? Tak já nejsem vyšetřující policista, nejsem členem ani mandátového imunitního výboru, takže informace ze spisu mám pouze zprostředkovaně v rámci toho, co naši zástupci v mandátovém imunitním výboru sněmovny mohli říct. A pokládám, že otázka Krymu Otázka Krymu je otázka skutečně, která už přesahuje do nějaké jako roviny, řekněme, té národní bezpečnosti, protože pokud syn premiéra prostě pobývá v okupované oblasti, ještě tam je nějak jako bez dozoru, bezprizorně zanechán delší dobu, tak to vzbuzuje otázky a to budou řešit i teď, ale to je věc druhá. Patřičné výbory sněmovny a třeba i aktivitu policie, což jsem dneska zaznamenal v médiích, když ten den byl náročný, neměl jsem moc čas listovat na internetu nějakými zpravodajskými servery, tak se do toho vkládá generální inspekce bezpečnostních sborů. A ta situace je hodně nestandardní, ale prvně politici berou politickou odpovědnost, nechť orgány konají, nechť policie šetří. Z mého pohledu, kdybych se na to podíval, nebo z pohledu občanů, toho laika, tak se od té doby, kdy byl Andrej Babiš vydán, prakticky nic viditelného v tom případu nestalo, k žádnému posunu nedošlo a byla to až tato reportáž, která zase prostě dostala do pohybu nějak způsobem i třeba tiskové oddělení policie, které k tomu vydalo nějaké stanovisko, které to vysvětluje občanům. A já musím za sebe říct, že my jsme prostě s Piráty v rámci toho sněmovního angažmá v téhle té cestě už udělali, aby se ta věc vyřešila, aby třeba pan Babiš skutečně nebyl premiérem, než se celá ta věc vyšetří a objasní, než on se obhájí, než to policie dotáhne do konce, než proběhne nějaký soud. Tak za ty Piráty jsme udělali všechno, i včetně té poslední dnešní schůzky s panem Hamáčkem, kde já jsem ráno to říkal předsedům opozičních stran, že to je teď ten další krok, který musíme udělat. Poslechněme si, co k tomu řekl právě ministr vnitra Jan Hamáček. Já chci garantovat, že dokud budu ministrem vnitra, tak policie bude mít moji absolutní podporu, aby mohla celou věc nestranně a nezávisle vyřešit. Jak si třeba vysvětlujete tento výrok? Má být ministr vnitra garantem toho, jakým způsobem se má nezávisle vyšetřovat? Nebo jakým způsobem si vy překládáte podobná vyjádření? Ať je tím ministrem kdokoliv, proto se na to ptám. Ne, to
Kdyby to, tak bych řekl, že ta otázka je lehce sugestivní, samozřejmě nemá. Ta policie má samozřejmě vyšetřovat prostě nezávisle na tom, jestli pan Hamáček je ministr nebo není. A tady je problém. Sociální demokracie je ta vládní strana. A pan Hamáček, a bohužel i v rámci těch titulků, které vidíte, když ten člověk mluví, občas mluví z pozice předsedy sociální demokracie, který má řešit problém angažma strany ve vládě Andreje Babiše, a z pozice toho ministra. A když on vlastně je tam ten přesah, tak vlastně není jasné, co v tu chvíli on obhajuje. Takže pokud z pozice ministra obhajuje to, že sociální demokracie zůstává vlády, tak je to spíše předsednická věc. Já předpokládám, že ta policie by měla fungovat nezávisle na tom, jestli pan Hamáček říká do médií, jestli garantuje či negarantuje. Ty struktury policejní jsou úplně jinde. Jakou mají vaši důvěru? Dejme tomu, ať už se to týká policejních orgánů nebo orgánů státního zastupitelství. Tak kdybych vycházel ze svých osobních zkušeností, když jsem třeba řešil nějaké problémy s postupem policie a obracel jsem se na generální inspekci, tak bych musel říct, že jsem většinou takzvaně splakal nad vejdělkem, ale já věřím, že prostě ta práce policie, i když může být dlouhá, nějakým způsobem probíhá. Pro mě problematické třeba v té kauze, komentoval to i místopředseda Pirátů Michálek. Pokud tam bylo nějaké podezření z únosu a odpovědí, že se nestal, byla prostě fotografie syna pana Babiše z letiště s časopisem té doby z Bratislavy a na základě toho se to, jako řekl, jestli to nestalo, tak může to jít problém, ale je to živý spis a já jako občan, ani jako poslanec, ani jako předseda Pirátů, ty okolnosti toho vyšetřování, které samozřejmě se nevede veřejně, nejsme tady někde na střelnici, což je správně, neznám. Takže ty detaily neznám. Vy sám jste nedávno mluvil o obavách, které se týkají celé té kauzy Čapí hnízdo. Jaký by mohla mít, dejme tomu, širší dopad na Českou republiku? Když jste hovořil o tom, že by Evropská unie mohla v té nejhorší fázi dokonce zastavit dotace pro Českou republiku, jak jste to myslel? To vůbec nesouvisí primárně s kauzou Čapí hnízdo. Je to problém a teď opomeňme, že tady... O tom, že premiér je hamižný a tak dále, no, ano, ano, to souvisí. Ano, ale s tím, že premiér je hamižný, to souvisí. Problém je v tom, že v rámci Evropské unie vstoupila v srpnu nová finanční hláška, která řeší velmi striktně střet zájmu nejvyšších politiků, i těch nižších, ale těch nejvyšších politiků a v případě, že jsou propojeni přímo nebo nepřímo, nebo někdo z jejich rodiny podniká v oblasti, v které jsou připisovány dotace, kde se o nich rozhoduje. Tomuto z mého pohledu a i dle našich analytiků, i jak komunikujeme s jednotlivými evropskými komisaři, v tomto problému je Andrej Babiš skrze své dva fondy a skrze takzvanou pozici osoby obmyšlené zakladatelem správce fondu a ve slovenském rejstříku je stále on majitelem Agrofertu, tak i třeba minister Toman, jehož rodina podniká v té oblasti, kam jdou skutečně milionové dotace. A my jsme první naše žádost směrem na eurokomisaře byli, ať ministerstvu poskytnou informace o tom, jakým způsobem se toto vztahuje na české politiky, které jsou z našeho pohledu ze střetu zájmu. Protože největší problém je, když Česká republika bude čerpat peníze v rámci eurodotací a následně je bude muset vracet nebo globálně a tomu problém má i třeba pan Orbán, za to je kritizován Evropskou unií, že u nich vyhrávají výběrová řízení nějaké spřátelené firmy, že skutečně ty dotace se zastaví a ty dotace jsou určeny pro podporu podnikání, pro vyváženost regionů v rámci České republiky Evropské unie a nejsou určeny prostě pro holdingy a velké firmy a to, že by tam nebylo... Ale přehnané strašení, nebo z čeho vycházíte, že by to mohlo mít takto širší zásah? No tak je to prvně zaznělo od Evropské unie, že to musí rozhodnout národní autority, ale my jsme řešili třeba v rámci fondu SZIF, kde už se čerpají zase dotace, vlastně už od platnosti toho finančního nařízení a prostě skutečně potom ta věc je, že buď to ta republika ty peníze vrací již načerpané, které někde byly, a nebo může dojít k zastavení dotací. Je to scénář, který se může stát, ale pojďme to vyřešit. Teď nám jde o to, aby ta Evropská komise jasně řekla a eurokomisaři, jestli ti to dva pánové, konkrétně minister Toman a pan premiér Babiš, jsou nebo nejsou ve střetu zájmu, protože pak nebudeme rollbackovat nějakých 50 milionů na Čapí hnízdo, kde teda nakonec to ta firma zaplatila, ale může se skutečně jednat jako o miliardy a to je problém. Navíc ty peníze se nedostanou k těm lidem, kteří je mají dostat. Poslední věc, politická vyhlídka, zatím tedy hypotetická, vládu s hnutím ANO za
jistých okolností bez Andreje Babiše by Piráti někdy v životě podpořili? My jsme toto měli v naší povolební strategii. Ten problém trestně stíhaného premiéra tam byl jeden, nikoliv jediný problém. Bavíme se o tom, že jsme třeba řekli, že tam nebudou osoby, které nejsou kompetentní. A když se podívám na pana Ťoka, jak vedl ministerstvo předchozím volebním období, pan Babiš ho kritizoval, pak ho očistil a je tam zase, jsou tam lidé, kteří jsou ve střetu zájmu a my jsme tam měli podmínku i třeba tolerance vlády, aby v ní nebyla většina hnutí ANO. Což si teda sociální takže demokracie. Takže nic takového zatím nehrozí. Uvidíme, co se stane v pátek, ale my jsme k tomu jednání byli připraveni, ale myslím si, že tady na tom půdorysu, pokud nedojde k nějaké rekonstrukci vlády, nelze. Říká předseda Pirátské strany Ivan Bartoš, který přišel do dnešního interview. Já vám za to děkuji. Vám děkuji za pozvání. Naschledanou. Za malou chvíli v 19 hodin začínají události, tak se podívejte i na ně a klidný večer.